Opět vás vítám u kávičky s bleskem. Do skladu u Prahy dorazilo v banánech 646 kilo kokainu. Asi prý ho v Amsterdamu nestihli vyložit. No a třeba jako ho nepotřebovali vyložit, třeba mířil do Brna. Na magistrátu prý už rozdávali brčka. Stejně by mě zajímalo, co bude s těmi banány, jestli je budou v supermarketech s apkou prodávat ze slevou. A co ty banány, které se přímo dotýkaly toho kokainu? No tak ty asi, ty budou s příplatkem na černém trhu. Ministr vnitra Vít Rakušan na tiskovce uvedl, že kriminalita cizinců nestoupla a dodal, každý národ má stejné množství hovat. No, to je dobrý slovník. Asi teda koalici klesají preference, tak se pan Rakušan chtěl přiblížit slovníkem lidu. Jinak s tou teorií souhlasím, jenom mi není jasné, proč ty cizí, řečeno ministerskými slovy hovada, pouštíme k nám bez omezení. A když máme dost vlastních, že jo? No, to není nic proti pomoci ukrajinským uprchlíkům. To je o zamezení přísunu těch, kteří se na ně pouze přilepili a škodí nám i jim. Podle ministra zdravotnictví Válka si budeme muset zvyknout, že některé léky už nebudou. No, jenom jestli si ty naše nemoci zvyknou, že nebudou mít léky, protože za některé léky fakt není náhrada. To mohu potvrdit, mě už doktorka roky předepisuje jakési kapky do očí a teď mě předepsala a říká, stejně je nedostanete. Jo. Teď prý nebude nejnovější penicilin, protože výrobce řekl, za tu cenu se mu to nevyplatí k nám dovážet. No, tak asi budeme chodit ke guru Jarovi Duškovi, který nám vysvětlí, že za nemoci si můžeme sami a když umřeme, tak to je proto, že jsme umřít chtěli. Primátorka Brna Vaňková předložila negativní test na drogy jako reakci na 3 roky starou fotku, kde je s brčkem u Lajny Koksu. Koalice jí gratulovala k očištění. Co? Tak pro mě je to asi taková jako očista vodou se sinicemi, jo? Protože kokain se udrží v těle na nejvíc několik dní, tak čemu takovýto test? To je jako kdyby si Dáda Patrasová ve svém střízlivém období nechala udělat test na alkohol a tvrdila, že to je důkaz, že před rokem havarovala střízlivá. Andrej Babiš na svém TikToku kritizoval víčka připevněné k pedlahvím. Já jsem se už několikrát polil, tak nevím, jestli je to jediný můj problém, no ale tohle vymysleli ti koumáci Evropské unii, kteří nám stále něco nařizují. Jenže tuhle bruselskou blbost schválila jeho vláda v květnu 2019, takže až příště pan Babiš bude chtít na někoho vystřelit, tak by si napřed měl zkontrolovat, jestli nevypouští bumerang. Jinak dobrá rada, já pro tyto účely nosím v kabelce nůžky a když se mi to víčko tak vstyčí, jo, tak ho prostě ušmiknu. Senát schválil soudce Fremra na ústavního soudce navzdory tomu, že za emigraci odsoudil 172 lidí a kdyby proti tomu nepodali protest Marvanová s Hilstrem, tak by ústavním soudcem už byl. No Senát má být pojistka demokracie. Já mám stále větší dojem, že pro většinu senátorů je to pojistka vlastní dobře placené trafiky na 6 let. Já jsem vůbec dlouho nechápala, proč vůbec toho Fremra jako navrhli. Proč to teda ten prezident schválil, jestli neměl podklady nebo co. Pochopila jsem to, až když jsem na CNN Prima News slyšela rozhovor s Milošem Zemanem. Když pan Fremr byl navržen na předsedu nejvyššího soudu, tak jsem si opatřil informace a na základě těchto informací jsem ho odmítl jmenovat. Takže navržení Fremra byl vlastně truc podnik proti Zemanovi. Takže vystřelili na Zemana a trefili Pavla přesně jako v té známé lidové písničce, kterou jsem našla na YouTube. Myslivec střelil. Střelím na lišku, trefím. S přáním, abyste nikdy neleželi na bříšku, jako teď leží nesoudný soudce Fremr, který se nakonec pod tlakem své kandidatury vzdal, se s vámi dnes pro dnešek loučím. Příští týden opět u kávičky s bleskem. Ahoj.